The prize-giving ceremony of the CPI Property Group, ladies and gentlemen, the first of the Diamond Tour, is winning by a clearing the time of 70.63 seconds by the French gelding VIP de Lac and Vincent Ford for the Netherlands. Congratulations! Gratulace míří vítězné dvojici z Nizozemí, Vincent Forn a VIP Deluxe. A nyní už budeme poslouchat závěrečnou, dnes naposledy, hymnu Nizozemí. And ladies and gentlemen, please rise and stand. We honor our winner with the national anthem of the Netherlands. Congratulations to the Abidilak and to Vincent Ford for the victory in the CPI Property Group Trophy. Paní dnešní soutěži Diamond Tour CPI Property Group ceně vítězí Vincent Ford. Gratulace předává člen sboru rozhodčích Radovan Šalek za Českou republiku a také dále členka společnosti CPI Property Group Soňa Mrázková. The congratulations by the sponsor of the CPI Property Group brought by Soňa Mrázková. And the congratulations by the member of the jury were brought by Radovan Šalek of the Czech Republic. The second place, 70.95 seconds and clear to Kon-Tiki and Richard Kiergaard from Argentina. Felicitaciones! Druhé místo vybojovala dvojice reprezentující Argentinu, Richard Kiergaard a Kon-Tiki. Following to the second place is the third, with a clearing time of 71.93 seconds, Rajovský set, Andrius Petrovaš. Congratulations! Dnes velmi úspěšný v pražské Chuchle aréně, Andrius Petrovaš a Svarovský set, tentokrát v diamantové tůře, místo třetí. CPI Property Group Trophy, ladies and gentlemen, the following fourth place, the Exeter Remo Jaroslav Terczynski from Poland. Místo čtvrté patří polské dvojici. Tu reprezentoval Polsko, které reprezentuje Jaroslav Skřičinský a čtvrté místo v diamantové tůře vybojoval společně s Malachem Exit Remo. Congratulations for the third place are going to Denmark. Clear in time of 74.42 to Kassira, the Danish Wombler and Rikke Hastrup. Ještě zde máme tedy páté a šesté místo na těchto dvou pozicích za Dánsko. Rikke Hastrup a Kassira a místo šesté Balu Kacet. And the second place is Walter Nikastrup from Denmark with Balu Kacet. Congratulations again to the successful Danish rider. And now, ladies and gentlemen, time to celebrate the winner of the Lab of Honor, VIP Deluxe and Vincent Ford. Tak a teď je ten správný moment na to, abychom zahájili závěrečné čestné kolo dnešní diamantové tury, do kterého zavádí za Holandsko vítězný Vincent Ford a VIP Deluxe. Místo druhé Richard Kiergaard, třetí pozice Andrius Petrova, dále Jaroslav Skřičinský, Rikke Hastrup a Rikke Hastrup. Vincent Ford and Richard Kiergaard, Andrius Petrova, on the fourth Jaroslav Skřičinský, Rikke Hastrup, for the fifth and the sixth place, congratulations again. Dámy a pánové, za námi první den čtvrtečního programu, tedy programu, který jsme zahájili. Dvouhvězdové CSI
světový pohár Prague Arena 2021. Sejdeme se zde opět zítra v 8 hodin. Začínáme, mějte krásný zbytek dne.